Čusy, já jsem Šivrejka a dnes jsem z Plants vs. Zombies Battle for Neighbor Village, jsou z Komaky. Čusy. A máme tady teda konečně misi, kde teda bychom měli jít zabít bose, až na to, že nás tady furt otravují nějaký zombíci. Neustále, takže jim tady se jich konečně zbavíme a hned rovnou na to půjdem, ale jsem docela zvědavej, jak ten boss bude vypadat. Co myslíš, Maki? Nevím. Nějaký robot třeba? Myslíš? Jako je, možný to je. Je to možný právě, no. Potřebujeme tady určitě tady tu harmoniku. A musíme se dostat tamhle až na druhou stranu. Což osobně teda vůbec nevím, jak uděláme, Maki. No. To taky nevím. Vůbec třeba... Nemůže se tady něco zapnout, aby se tady něco objevilo? Taky si říkám, jako... Počkej, pošlu někam. Nemůžu je poslat? Ne, nemůžu. Co bychom mohli udělat pro to, no? Třeba tady něco? To jsme minule vypínali, to byly ty generátory. No to vím taky. A nebo možná musíme jít tamhle nahoru, třeba. Mm. No, musíme to nějak zjistit, jak se tam k tomu dostat. Samozřejmě, pokud tam bude vejko a líbit lidi, tak už nehoďte like, za to znáte, 400 lajků a bude to super. A pokud se nám to dneska podaří, tak příště už půjdeme teda na zombíckou misi. Myslíš si, že tudy? Koukám, že tudy ne, Maki. Támhle tudy podle mě ne. Hmm. Tu druhou stranu. No ne, blbý, že s těmhle těma se strašně blbě pohybuje. Různě pomalé, co? Jo. A nebo máme jít přes teda ten Sejra? Já nevím. A víc to spadneš a umřeš. Jako moc se mi nechce přes ten Sejra, jo, ale... Tak já to zkusím, jo. Dobře. Tady přes tohle to, že ti to vyhoupne nahoru, víš si myslím. Ale jsem mrtvej hned. Ty, tak jak to tam dostanem? Nevím. Počkej, kdybych takhle vyskočil. Potřebujeme něco, čím právě... Ty kráso, no. Počkat. Já se těch včelů, nebo těch zbavím, tak nezbavím, nefunguje to. Tohle musím nějak vyřešit, protože tohle to není normální, aby jsme tady furt neustále umírali u toho. Já ty mouchy nechci mít velmi. Tak umři, Maki. Asi jo. Jednoduchý. Tím, že umřeš, tak... Že nebudu mít. Se já... toho... Když, Maki, koukám, oni to jsou takový šipky. No, kde máš šipky? A jedna ta šipka vede sem. Tady si můžu vzít dokonce čestku. Čestka. Že vidíš, tady jsou různý šipky, vidíš je? Ne, ještě jsem se nekoukla. Tady, hele, šipky. Počkej, jo, no vidím. Ale tady nikam nevedou už. No. Podle mě potřebujeme nějakou ochranu vůči tomu Sejru, protože jinak jako jsme v hajzlu. Což zatím jako nemáme žádnou. Co si budem? A nebo jsme dementi. Ne, no fakt to je taky nevím. Možnost. To je docela velká možnost, si myslím. Mám nesnáším tyhle ty dementní mouchy? Ne, ty zombíky. Chápu. Ono to vypadá jak moucha. No, i když, počkej, tam je třeba, že cesta tam tudy, my jsme přišli... Ale tady jde taky něco rozbít. Jo, a jo, počkej, já jdu za tebou. Ale potřebuju včely. Já mouchy. Potřebuješ, mouchy myslíš? Mouchy. Motýly, nevím co to je, můry. No jsou to podle mě mouchy, co žerou splestivělej Sejra, nebo co to je. No, asi. Tak já vezmu ty mouchy. Dobře. Tady harmonika, paráda. Někdyž počkej, press E. What the f? Možná to snímá, hele, oni to otevřeli. Jak to, že to otevřeli? Já jsem je tam na to poslal. Ale... Jaha. A nechceš mi otevřít ještě tohle, kde jsem já? Jo, otevřu to, určitě. Beru mouchy.
jdu za tebou a furt po mě někdo střílí, já nevím jo, odkud. Oni jsou tady dole, já po nich střílem, ale... Dobrý. Nejsem tak účinná na tu dálku. Makič i champion tady je, pojď mi pomoct. Co? Já jak jsem pomalej, no ne, nemusíš, já tady vyskočím. Tak teda co? Nic, jdu za tebou. Jdu za tebou s mouchama. Já je zabijím. No dobré, tak já to tam teda dám. Dvojka. Bum. A co se nám tady teda odevře? Prosím, ať ti to tajný... Aha, bedna. Jo, ale je tady i malej... Jakýž... Počkej, co je to tady? Skřítek. Jo. Aha. Gnom. No někde něco musíme najít ještě. No ale koukni se sem. Tady odsud jsme přišli, ne? Jo. No, a když půjdeš se mnou, tak tady je teda taky. Vašku. No. Co je? Podívej se na to, kam máme jít. Už to vidíš? A nezaplo se nám to nějak? Já nevím. Je možný, že tím, jak já jsem tam hodil ty mouchy, takže se nám to zaplo. Já jsem je jako pustil, víš, takhle jako dal jsem dvojku a oni šli takhle rovně. Možný to je. Takže paráda, konečně se nám to zaplo nějak a můžeme to teda přeskákat. Ja! Hořím, Maki! Jelítko! Hořím ještě víc! Ne! Teď už bych řekla, se tam! Že seš dement. No, jsem dement. Nedostal jsem se tam. Takže jsem tady na začátku. Já jo! Tak seš... Dement! To ne, to jsem nechtěl říct. Nemám čekám, ale mám jenom 9 životů, protože tady naposledy mě to taky švihlo. Uhas se. Protože on jak mě to švihne, tak on nechce běžet vždycky. Tak dobrý, ale jsme u bose a jdeme na něj konečně. Konečně jsme to se trvalo. K němu dostali po 10 minutách. To nevadí. Jak tam stojíme? Šla jsem první. No, no. O, oh. Pavučiny ze Sejra. Fuj, to je nechutný. No. Tak to bude pavouk. Ty a pozor, je možný, že by to mohlo být. Ne, to je kravina. Zombie pavouk. Zombie pavouk. No jak tady jsou ty pavučiny, tak mi to taky napadá, Maki, ale. Já tam nechci skákat. Pojď, pojď. Máme předejít Sejrové explozi. Tím, že zabijeme toho bose. Což bude teda celkem jako zajímavý. Tak já už skáču, no. Dobře. Už jsem si říkal, že se bojíš. No, já jsem myslela třeba, jestli to nebude bedna. Aha. Chápu. Nebyla. Já tě znám. No, ale bedna tam nebyla, bohužel. Okay. Ježiši, proč to tak zase daleko? Přeskakujem. Oni mizej! Já jsem mrtvá, protože mizej. Aha. Jo. Pojď, já se za chvilku spawnu. Sice nevím kde, ale spawnu jsem. Úplně na začátku. No to doufám, že ne. No já ti tu nevidím. No já jsem tady zatím ještě jako pod tou... pod tím sírem. Ještě mrtvá, takhle jsi to chtěla říct. Mhm, ano. Tak já furt jako ještě počkám na tebe, jo, jako já nikam spěchat nebudu, protože... to už vidím, jak to dopadne, že hned tady mě něco vyskočí. Jo, a netřeba na to sám chápu. Dobrý jsem na začátku toho u těch dveří. Jo, takže fakt úplně na začátku. Ale na začátku toho labirintu. Jo, tak aspoň něco. Toho bose. Aspoň něco. Aspoň něco, ano. Ale já mám malýho zombíka. Ují. Minor... Je, aha. Já už to asi, jak jsem ho zničil. Jo, tak fajn, aspoň mě to tam spawne. Jo, to je vlastně pravda. Nemohlo ti to napadnout dřív? Proč padají do toho? Nevím, asi chtějí vylovit toho, co je vevnitř. Ne. Tak to bude nějaký obří. Nebo to pavouk. Krab. Mm. Bože. Cheese to meet you. A má lampičky na... na tom. Jo, myslím si, že do těch lampiček, Maki, máme střílet. Jo, do lampiček. Dobře. Přijíma do lampiček. Dobrý. Do ukrytu. Lampička další zničená. Ano. Ještě kousek. Já mám odstřelovačku. Jo.
Hele, lampičky má zničený. Všechny? Je! Yeah. Skrý se. Dobrý, mrtvej. Má teďka najednou takový blbej zvuk, všiml sis. A tady je koláč. Jo, no. Je, zase maký sbírá. Taky no, vezmu co? Koláč. Tyjo, maký možná mě za chvíličku budeš oživovat. Dobře. Další mrtvá lampička. Aspoň jako víme, kam máme střílet, to je jako dobrý, jako víš co. Mhm, jo. Aspoň víme, co máme dělat. Co teď? Juiky. Už je tady znova. Maki, zdrhej, pojď, pojď, on tady dává vejš ten sejra. Dobrý, jsem tady. Sejra jede nahoru. A já nevím teda jako kam až máme vyskákat, možná ještě dál. Vypadá to, že asi jo. Utíkej! No, jako jo. Tohle nemám ráda. Nemáš ráda drámu? Ne, nemám ráda, když se něco zvyšuje. Já už nemůžem. Chápu, to je poslední místo, kam můžem, no. Dobrý, mrtvý. Jop. Já hořím! Chudinko. Nevadí. On jde zase pod tu vodu. Joha, počkat. Jo, ještě dál jdeme, rychle. Dobrý. Najednou to je nějaký rychlý. No, to právě. Dobrý jsme tady. Fuj. Teď se to ještě ne, ne. Ale celkem fajn, jak tady je vždycky takhle ten sloup, že se zatím můžeš schovávat. Právě, aspoň něco. Hele, tamhle potom půjdeme taky nahoru, ještě koukám. Jo, vidím. No jo, je tady krabík. Už zase. Schovej se! Dobrý, jdem po něm. Dobrý, jedna. Druhá. Pozor, oheň! Schovej se, Maki, schovej se. Schovej se, já první, kdo hoří, je Venda. No, budu pražená kukuřice. Dobrý. Co to vypadlo, mimino? Mimino? Ne, takovej ten, co jsi to říkal? Už má... Moucha. No, nevím, něco prostě vypadlo. Je! Yeah! Pozor, ze spoda něco vylejzá. A ježiš, a jo. Pozor! A mě nespadí do sejra, Maki. Ne, v pohodě, utíkám. Trej! Vrtákem tě chce ze spoda napíchnout. Tak, zase, pozor, má krabík. Je, rakety. Jedna. Super. Plamen. Zase hořím já. Já nechci hořet. Dobrý, jedna. Druhá. Je, pozor, pozor, pozor. Další. Schovej se. Dobrý. Dobrý, to půjde. Dobrý, bacha, zase zastrčil. Jo, schovávám se. Už je zase zastrčil. Je, ne. Možná Maki ze spoda půjde. Jo, koukám. Tak ne. Nebo možná za chvíličku bude zvyšování sejra. Jo, zvyšování sejra. Musíme běžet. Je, zombíci. Padni, nech mě bejt. A zajímavý je, že žádná bedínka není, Maki. Škoda, viď. Hned bych si ji sebral. Dobrý. Potvory, lítající. Škoda, že takhle se do ní nedá střílet. Je pravda. Mohli bys ji takhle pálit. Jako aspoň bychom něco zase ubili, když se tak vezme. To teda. To už je nejvyšší, ne? Nebo na ještě? Mně taky tak přijde, kam by nám bychom mohli. No to nevím. Ale na 100% ještě někam půjdem. Jo, hele. A rychle.
Udělala se plošinka! Uj. Fuj. A pozor, teď už nemáme schovávačku. Ne! Tak to jsme vprdali. Až tak? Jo. No jako když teď začne zapalovat, tak je to pravda, no. Ale koukej, tamhle vidíš, to je to městečko naše. Je! OK. Další pozor. Dobrý neštěstí, to chodí rovně vždycky. Pozor! Uh-oh. Jsme na svém. Jsme spolu. Jo. Mě zajímá jako jestli jsme... Bude uprostřed, ale nevím, tam nedoskočíme. Jo, malý se objeví. Paráda. Takže budeme běhat dokola. Jo. Paráda. To dopadne. Tak já si nabijím tu. Jo. No jo, je tady. Začni svítit. Jdem po něm. Tak, ukáž. Pozor, paven! Skákej, ne! Já hořím! Pražená kukuřice. Skákej, máky furt. Skáču. Dobrý, nemusíš. Jo, fakt tam jsou mrňáskové. Teďka si, jo, ty to nevidíš, jak já to přiblížím, tak to vidím. Jo, jejda, pozor. Je, hořím. Já ne. Tak jdeme teďko každý na druhou stranu, jo? Jo. Hele, tak jeden bude vepředu, jeden bude vzadu. On se otáčí, co? Já se, nepadne na něj střílím, jako by můžeme být takhle, jako na těch dvou stranách, no. Střílej. Dobrý. Spálila jsem se. Po mně dostřel. Maky trefo, mamo. Trefila jsem ho. Nestihla jsem to. Nevadí, nevadí. Uh-oh. Pozor, bude řezačka. Jo. Asi. Jeja, maky, odsuď. Střílej mu. Dobrý. Dobroš. Vrací se zpátky. Evidentně zase půjde po tobě, takže pozor. Plamen. Jde po mně? Jo, utíkej. Tak utíkej taky. Jo, sakra. Ale ty čumíš. No co, já jsem se koukal, jak hezky skáčeš. Dobrý, dobrý, já, na... dobrý. Já se pak vrátím na druhou stranu. Dobře. Nemusel uhnout. Mimino. Jo, taky, no jo, fakt jsou z toho mimina. Že jo, to jsou takový ty, nevím jak se jmenujou. Takový ty mimino. Jo. Další mimino. Tíkám. Další mimino. Už má fakt minimum. Já tady u sebe nemám žádný. Jo, bacha. Asi poletěj podle mě další. Taky bych řekla. Nebo ne. Taky ne. Aha. Co teďko máš v plánu, chlapče? Čumí na mě. To dáme, to dáme už. Má minimum. A je to tam. Dostali jsme ho. Jo, fakt, jsi si tím jistý? Jo, já měl minimum HP už. No to jo, nebo ale... počkej, co? Ne, ne! Hořím! Co se to s tím děje? Jo, musíš je rozbít. Oni vypadávají z něj všichni, no. Jo, jo, jo. Dobrý. Je možný, že oni ty malinkatý byli v něm, oni ho všichni ovládali. No určo. Oh, to je hezký. To je univerzál hetka. Oh. To je hezká. A level 9. A už se můžeme dostat dál? Vulcanic Interruption. Ha, nevím, co dál. A 25 000 jsme dostali. Ty krás, to je hodně. To teda. Příště by se mohli zase nakupovat. To bychom mohli. Major problem defeated. Parádička. Já tam třeba nikoho, a až teďko ho tam mám. Nevadí, jo, já už jsem to odklikala. Jsme nejlepší hrdina. Ale jsme na začátku. Jo? Jo, tady. Taková ta bejska, že jo, naše. Jo, chápu. Tady byste si možná mohli ještě nakoupit nějaký věci. Zase samozřejmě takový ty místa, kde jsou ty bedničky, že jo, známe. Jo. Protože
Jasný. Máme to fakt jako hodně, zase těch šerifovských odznaků. Takže bedničky, jo? No, mohli bychom potom smaky třeba někdy sbírat bedničky, tohle si vezmu, děkuji, mám ještě další 115, takže za 75, nebo tohle to vypadá hezky, ten klobouk. No, je to pěkný, tohle si určitě teda vezmu. No a já myslím, že pro dnešek by to asi možná stačilo, protože udělali jsme zase bose. Příště teda budeme pokračovat za zombáky, konečně v jejich poslední velký misi, v jejich velký jase kampani. A uvidíme, jestli se vám potom ještě něco odemkne, spíš bych typoval asi, že už asi ne. Pak už to bude jenom na mě, že bych já jenom hrál. Hele, tady jsou i zlatý čestky a diamantový. Zlatý a diamantový? No. A jo. To je nějaká gnom čestka. No. A hustý. Zlatá je golden, no jak říkáš, to je hustý. A nechceš ještě jednu tu golden sebrat? Hele, to je kousek od nás. No. Jdem tam. Jo, přesně tak, jako protože... Proč ne? Chcem to vidět. Ano, chcem vidět za tou čestku. Tady tu rymáky. Jo, já nevím. Jo, pozor, to je zatím letím. Zatím s aha. Těma můrama. Jo. Jdu pro můry. Běž pro můry, maky. Já tady mám telefonní budku. Jo. A chci si pokecat? No, kecám zrovna s telefonní budkou. Tak a mapa se mi updateovala a ukázal se mi nějaký gnom na mapě, prej. O, hustý. Já už tam běžím. Teda, jdu slimejším chodem. Dobře. Tadadadá. Je vždycky nejlepší to pískání. Paráda. Velká bedna. Kolik z toho... O, my jsme z toho dostali jako věc na někoho. Místo peněz teda. Což je vcelku škoda. Já nevím, jak se vám dá zpátky. Hele, nevím. Ale lidi řekněte, že to je opravdu česnek, nebo... To je cibule. To je jedno. To je cibule. Jdu se zabít. Dobře, Maki, zabij se. Já tady ještě vyskáču nahoru a využiju toho, že Maki neví, kam jdu. A vyskáčeš nahoru. Čestku. Zabijte mě. Super. Ok, já myslím, že tady bychom to teda mohli ukončit, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like, aby se uvidíme ještě někdy příště u dalšího pokračování ze zombíků a všeho možného. Tak já mějte se hodím, čus. Čus.